Čaute kapitáni, zdraví vás Tomáš Langer a vítejte u mě na kanále. Mám tady pro vás po delší době další videjko připravené, tentokrát to bude na nový evropský torpédoborec Prémiovi a desítka je to Smalen, takže pojďte se společně se mnou podívat, jaké to má výhody a nevýhody. Jako klasicky samozřejmě začneme v portu, pak si dáme nějaký gameplay, takže já vám ukážu pancíř, samozřejmě pancíř na dedečkách vůbec nemusíte znát, ale ovšem některé dedečka mají, můžou mít větší pancíř a to vám může dělat problémy. Ovšem tady tohle se to nebude týkat, tady máme všude 19, takže tady je to klasický lehký torpédoborec. Tak, pojďme se podívat na nějaké moduly a spotřební doplňky. Začneme na spotřební doplňcích. Tady je to trošku speciální oproti řadovým lodím, takže máme tady havrní tým klasika, máme tady boost. Je to rychlost plus 30%, to je velice pěkné číslo, ovšem je pouze na 60 sekund, jo? Takže je to takový krátký boost, abyste případně odjeli, anebo nějak vyrašovali do smouku. Pak máme tady heal, máme to plus 272 bodů za sekundu, doba trvání je 14 sekund, což nám to nahodí nějakých zhruba, kdyby 3000 HPček, což není vůbec špatné. Dále máme tady radar, celkem zajímavý radar na 7,5 km, doba účinku je 20 sekund, pokud se podíváme na spot, máme 6,1, takže pokud vás něco spotne, řekněme nějaká šíma, která má mnohem menší spot než vy, a vy si myslíte, že jde k vám, vysvítíte, zapnete radar a už normálně ho můžete grillovat, což je celkem velká výhoda. Tak, pojďme se podívat na vylepšení, které tam vozím. Takže mám tady úprava hladní výzbroje jednička, mám tady úprava strojovny, dal by se dát i radar, ale tam vám to zvýší o nějaké 4 sekundy a to já už jakože neberu až tak jako důležitou věc, takže mám tady strojovnu, mám tady úprava torpedometu 1, mám tady úprava pohonu 1, samozřejmě maskovací systém, máme tady úprava torpedometu 2, protože ta loď má celkem zákeřné torpéda, takže velice dobré to postavit na torpéda. Tak pojďme se podívat na nějaké jeho parametry, takže máte body výdrže, máme 22 000 bodů 700, což je celkem pěkné číslo, plus máte healy, takže teoreticky nějakých kdyby 30 000 HPček jste mohli mít v bitvě. Dělostřelectvo, takže je to úplně to samé, ty samé děla, co máte na standardní desíce, neboli co máte na Frieslandu, takže dvě děla po dvou, ráže 120 mm, jsou to Boforsy, takže jsou to i na lodě, i na letadla, a je tady doma nabíjení mám 1,7, otočení je 7,2, rozptyl je 118 metrů, tam je to v pohodě. Poškození na háječku je pěkných 17, na to, že to je 120, tak super. Šance na spuštění požáru je 9%, což je taky velice velké číslo. A schopnost probití háječkou granátu je 20 mm. Takže vás zajímají pouze nástavby všech lodí, anebo DDčka, které mají nízkou obšívku. AP granát má hodnotu 2100, ale to se moc nepoužívá. Maximální dosah mám 13,7 km a rychlost granátu je 825 m za sekundu, což značí, že to budou velice velké oblouky. Torpéda. Ještě já se vrátím k těm dělům. Vy, abyste mohli používat obě dvě ty děla, abyste mohli střílet, tak musíte být celkem hodně broadsidem. Ty úhly nejsou až takové, jak bych chtěl, jak bych si představoval, ale jakože dá se na to zvyknout. Torpéda, tak tady máte. Pojďme se na to podívat blíž. Máme tady jedno trojče, jedno paterčato. Takže máme tady, doba nabíjení je 85 sekund, to je velice pěkné číslo na to, že to jsou takové velice zákeřné torpéda, abych to popsal. Takže občas ta rychlost vám pomůže, občas je to na škodu. Takže doba nabíjení teda 85 sekund, poškození na torpédu je 10700, takže co to znamená, plus nějaká obšívka, budete dávat třeba kolem 6-8 tisíc maximum, podle toho, jakou loď trefíte. Dosah torpéda je 12 km, to je naprosto v pohodě. Dosah odhalení z torpéd z moře 1,6, tady už je to celkem lepší. Myslím si, že Haaland má větší spot. On má totiž delší torpéda, on má spot, myslím, o 200 metrů nebo 300 metrů větší. A rychlost torpéda je zázračných 80 uzlů, takže Shimovy rychlé torpéda už nejsou ty nejrychlejší. Tohle už je jedno z nejrychlejších, pak tam je Ostrogotland, ten má ještě, myslím, přes 90 uzlů a Haaland má taky něco kolem 80. Protiletadová obrana.
Opět vysoce nadstandardní věc tohle. K tomuhle, když se přiblíží letadlovka, tak asi neodletí. Máme tady dostřel 6 km, vidíte, poškození v granátu je 2100, což je opravdu extrémní číslo a strašně to nakládá letadlu úplně nehorázně. Obratnost 36,8 uzlu, což je to celkem pomalejší lodička, plus ten boost, který vám dá 30%, takže se dostanete v klidu ke 45 uzlům. Polomě otáčení 660 metrů, to je v klidu, kormidlo je 4,3 sekundy. Maskování, to už jsem vám říkal, ale opakování matka moudrosti, takže máme tady odhalení zmrzlé 6,1, což není až tak špatné číslo. Jasně, že nemáte smouk, ale jakože dá se v tom obejít asi. Ze vzduchu je to 2,8, pokud máte vypnutou AAčkovou obranu, což je taky celkem pěkné číslo a po výstřelu z kouřové clony máte 2,8 taky. Tak, nebo k lodi, já vám ještě ukážu kapitána. Já tady mám toho speciálního kapitána, toho, co můžete získat vlastně za tu kampaň. Takže máme tady prioritní cíl, nával adrenalinu, do posledního, superintendant, mám tady pokročilý střelecký, expert na maskování a HP perk. Já se omlouvám, já bych řekl, že tohle nebude asi prémiový. No každopádně, je to jedno, žádné schopnosti tady nemáme, takže... Ale kapitána jsem vám ukázal, takhle nějak bych si ho já představoval a pojďme se podívat na replay. Tak a pokračujeme replayem, takže tady jsme se dostali do celkem příjemné bitvy. Vidíte, je tady hodně bitevek, pouze 3 křižníky, takže navíc je to bezradarové, takže tady na této bitvě uvidíte to, když je smalan ve svém živlu. Když nemá proti sobě radary, nemá tam hodně křižníků, DDčka si dokážeme celkem uhlídat, takže budeme se tady moc krásně torpédovat s těma spoustu bitevkama, co tady budou. Tady jsme se narodili na ledových ostrovech na pravé straně, takže co jediné nám zbývá, prostě jet pravou stranu. Krapec škoda je, že tady není letadlovka, bych vám ukázal ty AAčka, ale všichni dobře víte z ostatních videí, že ty evropské destroyery mají strašně brutální AAčka, ta letadlovka vás určitě primárně vyhledávat nebude. To je jako, na to se můžete spolehnout, že ta letadlovka na vás nebude chtít nechávat spousty a spousty letadel. Samozřejmě pokud jí nic jiného nezbyde, tak na vás půjde, ale tohle je inačí kategorie. Já tady jedu do AAčka, budu snažit se podpořit toho našeho Olanda. Jedu na jedničkovou dvoukou linii, protože vím, že tam většinou enemáci pušují v bitevkách, takže opravdu jedu jim naproti, abych tam byl co nejdříve. Torpéda za chvilku budou nabité, což 80 sekund nabíjení je super. Tak, tady si dáme ten boostíček. Bohužel vidíte, že je pouze 60 sekundový, takže je to opravdu nám takový buď že rychle ujedete, nebo přijedete prostě k někomu do smouku. Já se tady poslal blind torpy, že vím, že se mi za chvilku nabijou znovu, takže vůbec nemusím mít obavu. Vidíte, že bych mohl začít střílet, ale prostě já střílet nebudu ještě to nemá cenu. Prostě zbytečně bych se odhalil. Je tady sekundárkový gekáčko, které vám strašně naloží těma sekundárkama, takže já tady budu hrát na torpéda. Vidíte, že Engine Bulls už mi dorazil a vidíte, jak jsem se tady krásně dostal před ty dvě bitevky. Takže to moc krásná pozice, samozřejmě budu si držet odstup nějakých 6 km, protože gekáčko má jednoznačně hydro. Teď ještě třeba neměl zaplé, ale teď už bude mít zapnuté hydro, jakož dostal torpédo. Má tam další venecku, která by vám dokázala krásně nakouřit. A tohle je takové, tomuhle říkám, takový prostě pro play DDčka, kdy vy se zbytečně nespotíte,
Ty lodě nemají žádnou páru, že tady jste. Absolutně vůbec nemůžou vědět, že tady jste, jo. To je, až jim přijdou první torpeda. Já se tady otočím, abych tady v klidečku mohl různě manévrovat, když budu potřebovat. Samozřejmě nebudu odjíždět, jo. Já tady se budu pohybovat na tomhle místě, abych to tady mohl krásně. Já mu to pošlu trochu dozadu, protože vidím, že on bude couvat. Tak a jede to tam, jo. Tak ty torpeda jsou extrémně rychlé. Takže máme tam první dvě torpéda, damage 14 000, takže co nám to říká? 15 000, takže 7,5 tisíce na torpédo. To Gekaču nemá až tak velkou torpédovou obšívku, takže tam ty damage jsou krapet větší, než třeba kdybych trefil Yamato. Tak jděte, já si tady počkám. A opět tam krásně dojít, jak jsou extrémně rychlé, jo. Škoda, takže dostal tady další dvě, opět za 15 tisíc, takže máme 4 torpéda. Máme nějakých 30 tisíc damage, bohužel se nám flooding nepovedl. Tak, já už opět budu mít torpéda připravené. Jak rychle to spamuje ty torpéda, jo, je to velice nepříjemné, fakt, jakože... Dokáže to strašně naložit těm bitevkám. Sice dáváte po 10 000, když se povede, ale opravdu spamujete je hodně rychle a oni jsou strašně nepříjemné. Tím, jak jsou rychlé, tak... Tak mi to Kremlin vydodžoval. Takže opět pošle mu tam další. Tam to navíc jede ještě na Bismarck. Jo, tady Bismarck to asi otočí, tady těch 80 uzlů bude nedostatečných. A já už tady začnu střílet, protože vidím, že on ty sekundárky má zaměřené na Kremlina. Takže tady pěkně dvě torpédka na toho Kremlinka, super. A když jsme zapalili GKčko, takže nám hoří GKčko, fladuje Kremlin. Budeme ho chtít ještě zapálit, protože pak nám ta damage prostě naroste extrémním způsobem. A vidíte, opět všechno mířím na nástavby. V žádném případě nemířte na obšívku, to neprostřelíte. Tak, máme tam další ohýneček, takže krmí na moří. Tak, GKčko je dole. Takže Kremlineček už je taky dole. Víte, že částečně prohráváme, což není vůbec dobrý. Trošku problém je, že my tady máme 3 DDčka v jednom gapu, to je tady trošku špatně, ta Shima tady vůbec neměla co dělat. Tak, a my tady máme další lodičku na torpedování, sice je to Bismarck, ale teoreticky bychom ho mohli začít torpédovat. Bohužel Bismarck asi má zřejmě hydro. Takže ta druhá sádka torpéd ho absolutně nemůže trefit. Tak tady vidíme, že nám začíná točit ten bizič, takže já začnu na něho střílet. Takže jsem na nějakých 7 kilometrech, bohužel riskuju tady sekundárky. Ale hned se nám ho povedlo zapálit, takže aspoň zase damage nám poroste. Tak a tady vidíme, že on točí zpátky. Tím, co já teď nabijím torpéda, tak já prostě chci teď na něho vyjet. Vidíte, že on tady bude chtít někde být za tím ostrovem, takže prostě jedu na něho, co můžu. Vidíte, že už jsem na hydru, takže on ví, že jsem tady.
Takže je to spíš takové jakože jolíčko ode mě. No a mezi tím já tady budu ještě řešit toho Haalanda. Tady ještě mám vyřazené torpedomety, já jsem si je nechal spravit, abych případně měl naloudované na toho biziče, jenže Bismarck mi tady zatáčí. Takže navíc sekundárky na mě má, že bude to hodně bolet. Takže lodě dole. Tak, tady já poslám teda ty torpéda, samozřejmě trošku jsem je poslal blbě, jak vidíte. Čekal jsem, že se bude otáčet na full, ale neotáčí se vůbec. Takže trošku ho tady ještě pogrilujeme, máme ohýneček. Že já za chvilku přestanu střílet, až budu mimo dosah, abych už zbytečně netankoval ten damage. Takže ty sekundárky z toho Bismarcka velice štípou. Tady už na významně otáčí hlavní baterie. Já už tady přestanu střílet. Takže my jsme odspotovaní, to je přesně to, co jsem potřeboval teďka, že já tady začnu opět torpédovat, ale ten Bismarck už má tak málo HPček, že tam už ty torpéda ani nedojedou. A ještě ho tady trošku pogrulujeme, ono nám toho Haalanda ještě zabil, takže tam zbytečně nám tam uhřel dedečko, vidíte, že je nás méně. Ale Haaland ho ještě stihne vytorpit. Takže dobrý, vzal ho sebou. To se počítá. Tak a já konečně jedu kepnout tady ten kep. Vidíte, že teoreticky ten kep ani nepotřebujeme. Že prostě vedeme o tolik bodů, ale ještě ne, opravdu bude to dlouhá bitva. Určitě koukejte až do konce, bude to velice zajímavé. Venomáci tam mají ještě 2 DDčka, Sojuza, Venecii, Shimo, dokonce mají 3 DDčka, nebo mezi tím 2 DDčka. Takže tady naše Montana tam to dostala, takže už jsme 3 proti 5. Se vedeme na body, to je super, že jednoznačně tento bod potřebujeme. Tak tady jdou někde torpéda z té Shimi. Absolutně nevím, kde by mohla být. Výhoda bude chápat potom ten můj radar, že případně pokud já se spotnu, tak okamžitě můžu pouštět ten radar a otevřu palbu. Tak Venecka tam má 18 000 a healuje, to je celkem dost. Tak já tady pošlu random torpéda, teď vidím, že tady ze Shimi jdou ty torpéda někde z této strany, takže okamžitě se tam otáčím, já ho budu muset vyhantit. Víte, že Degrosse má zapnutý hydro, což mu teďka pomohlo. A navíc je tady Z-ko, které samozřejmě tady jede na velikou blízkost. No a to já budu muset rozjebat. Vidíte, že jednoznačně ho musím zničit. Víte, že to má velice rychlý reload. Takže dokázal, že to velice rychle upíšlat lodičku. Takže lodička je dole, Degrosse ho vyndal na sekundárky. Takže DDčko máme dole. To bylo velice důležité a máme tady ještě Shima se nám spotla, takže Shimu ještě tady rozjebeme trošku.
Takže opět i Shima je dole, že to je ty torpéda, to je to Degrosse, je torpedo Dodger. Je to všechno za něho, super. Tak, teď tu máme Olanda. Víte, že naši Shima, ta proti Olandovi nemá moc šancí. Ta Shima by to maximálně mohla zahrát na to, že by od něho odjížděla a střílela přes ty zadní věže, takže já mu prostě musím pomoct, co to jde. Když je to 10 km, vidíte, ty obloučky jsou naprosto šílené, ale stihl ho vytorpedovat. Navíc Oland ještě vytorpedoval Shimu, takže 2 na 2 jsme zůstali, máme jeden cap, nemáci mají dvě lodě. Bohužel trošku máme výhodu teďka my, protože my máme DDčko. A Venecka má celkem velký spot i ten Soyuz, takže pokud mě někde nepřekvapí za ostrovem, tak je tady budu moc vlastně buď spotnout pro toho našeho Degrosse, anebo torpédovat. Tak, tady se nám Soyuz teda spotnul, vidíte, že nějakých 60 000 HPček, to je celkem dost. Takže já už si pomalu kontroluju, kde on pluje. Vidíme, že on stále pluje rovně, takže vůbec nevíme, kde bude zatáčet. Někde musí buď pojede doprava nebo doleva. Tak teď podle mini mapy vidíme, že jde doleva, takže mu to tam pustíme mu to tam a budeme si vlastně udržovat vzdálenost od toho, aby jsme mohli torpit, aby jsme vlastně ho mohli spotovat a aby on nás nespotl. Healy nemám, boosty už taky nemám, už mi zbyly pouze radary, ale ty jsou v této, vlastně v této době teď už nepoužitelné. Venecka se nám spotla, vidíme nějakých 16 000 HPček, což je celkem v pohodě. To by ten náš Degrosse mohl ustřílet, když bych se trefil. Tak a my tady máme první torpédko, víte, torpédko za 6 000, samozřejmě není to žádná sláva. Super byl ten flooding. Ten Degrosse už vyndal Venecku, takže nám už tady teď opravdu zbývá ten Soyuz. Sice má hodně HPček, ten Degrosse si myslím, že se bude někde tam schovat za mnou, aby nebyl viděn. Já už si ho tady nějak uspotím a utorpím. Tak, pošleme mu tam další sádku, vidíte, že si udržuju rozestup nějakých 500 metrů, aby měl k dobru, aby mě vlastně, aby mě neviděl. Takže tady jako, tady tahá ten Soyuz za hodně krátký konec, tady opravdu už záleží na tom, jestli ho trefím torpédama nebo ne. Samozřejmě, kdyby to byly torpéda ze Shimy, tak to, co teď absolvuje, tak už nerozdýchá, ale já tady mám nějakých 9 plus 6 je 15, další 12, nějakých 25 tisíc teď bylo, celkem pěkné číslo, víte, že už mám nějakých 170 tisíc, je to krásné a torpéda za 30 sekund máme další. Tady se mi krapet přibližuje trošku víc, než bych chtěl. Já tady ještě pošlu torpéda, samozřejmě teď on mě spotne, jo? A já jednu salvu od něho vydržím, takže pokud stejně víte, že jsem se spotl, takže dostal jsem za krásných 6 000, že teď už opět jsem zase ve vzdálenosti, takže tady on už zase mi nic neudělá. Tak, teď jdou ty torpítka, doufáme, že ho zase trefíme. Tak, opět tam máme torpédko i s floodingem. Vidíte, že opět opravil, jo. Tam je škoda, že u těch rusáků oni mají velice rychlé opravy. A pak to nejde vlastně vytorpit tak rychle, jak byste chtěli. Ani požáry, ani ohně. Tak. Vidíte, že nějaké 2 minuty dokonce.
On absolutně nemůže nic udělat, jo, to je prostě pro něho špatně. Já mu tady ještě otevřu palbu. Takže bohužel jsem ho spotím já, takže tam to asi nepůjde. Teoreticky tady jsem mohl použít ten radar, abych si ho spotnul. Tak opět další salva torpéd, takže opravdu to torpédo to tak rychle, že to je to někdy až bych řekl trochu moc. Pak je to fakt, to je jak mám už málo HPček, tam mám adrenalin rush, tak opravdu to strašně rychle torpí. Tak tady bude torpítko. Takže bez floodingu, tady si to zasloužilo flooding, ale je potřeba to zahrát už na safe, prostě aby jsme to vyhráli a aby jsme nemuseli zbytečně prohrát tuhle bitvu. Ten to gekačko, to naše degrose, tak to už je v klidu, tam už samozřejmě on by ho čelně nevycitadeloval. Je to nějakých 20 sekund do konce a tady už ten Sojus se samozřejmě jel schovat za ten ostrov a tam už jako na něho naježit opravdu nebudu. Já už jsem to chtěl zahrát na jistotku, aby jsme tu bitvu vyhráli a dovidíte na konci z výsledků, že pokud máte tu loď slušně navlajkovanou jako já, tak dokáže neskutečně vydělat frýčka, XP, všechno. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa čus čus.